Na, tady máš tu kafe. Jo, no. Proč je to sladký, když už je nesladím? Ježišmarja, jak jsem to tam prostě jednou omylem dala. Tak se podívej na sebe, jak vypadáš po včerejšku, v kolik jsi přišel. Jo, a ten stán, to já volit nebudu. Byl by to vyhozený hlas. Nebyl, věř mi. Byl, bych všem byla pro smích. Ale nebyla, teď to dělají dobře. Byla, nehádej se se mnou. Hele, já stan volit budu. Cože? Budu. Ty budeš volit stan? Jo. Fajn. Prosím. Tak si běž pod stan. No jdi. To jsme dopadli. To teda jo. Ale kolik nás je?